panelovém domě v Havířově rozuřený pes napadl dva lidi. Oba jsou vážně zranění. Jednoho z nich dokonce museli hasiči spouštět na laně z druhého patra. Agresivní zvíře totiž běhalo po chodbách domu. Před ostravským soudem dnes stanuli manželé, kteří jsou majiteli domu, ze kterého loni v únoru spadl kus ledu a vážně poranil 5letou holčičku. Soudní jednání sledovala dcera autora slavných šmoulů, Veronika Kalifrdová, přijela na 3denní návštěvu do České republiky. Naší televizi poskytla exkluzivní rozhovor, ve kterém zavzpomínala na svého otce i dětství ve šmoulím světě.